33 let a pamatuju, jaký byl domovník Vaněk. To, jak se snažil druhým rozumět a kolik práce to udělal za ně. Dříve náš dům jezdili okukovat davy, dnes už se před ním nikdo nezastaví. Tak chátra, jak ta chátra v něm, co nezná bratra, jak jiní než oni jsou vždy druzí, jak soudruzi zhlíží na nás patra. Snažím se aspoň opravit schody, věřím, že po nich můžem k sobě blíž, nesnáším dobře sousedský neschody, pomalu vzdávám se touhy mít tu zdvěž. Jak by to bylo ale krásné, mít za kým jít, když žárovka zhasne, jak by to bylo zase boží, kdyby dům ožil. Zatím chátra, jak ta chátra v něm, co nezná bratra, jak jiní než oni jsou vždy druzí, jak soudruzi zhlíží na nás patra. Tak chátra, jak ta chátra v něm, co nezná bratra, jak jiní než oni jsou vždy druzí, jak soudruzi zhlíží na nás patra. Nevím kdy, ale prostě se to stalo, že spolu doma taky mluvíme málo. Odkdy jsme si cizí tak brutálně hodně, že není nic, na čem se shodnem. Mlčíme tak, že to začíná křičet, zřejmě od doby, kdy jsem odevzdal klíče. Domovník řekl, nestarej se o nic, a všude ještě nic, a všude ještě nic. Už nemá nic ve sklepě, bodník je prázdný, dal věřen mu slepě. A kde koho zazdím, když říkáme něco, nezajímá mě to, co je to s námi, mám by babi, teto já. Chátra, jak ta chátra, sám neznám bratra, jak jiní než já jsou vždy druzí, jak soudruzi slyším na vás z patra. Já chátra, jak ta chátra, sám neznám bratra, jak jiní než já jsou vždy druzí, jak soudruzi slyším na vás z patra. Já chátra, jak ta chátra, sám neznám bratra, jak jiní než já jsou vždy druzí, jak soudruzi slyším na vás z patra. Já chátra, jak ta chátra, sám neznám bratra, jak jiní než já jsou vždy druzí.